Ahoj všichni, já vás vítám od dnešního videa, od dnešního vlogu. Dnešní vlog začínáme trošičku netradičně, protože já bych vás ráda o něco požádala. Moc ráda. Na sociálních sítích, ať už na Facebooku, na Instagramu, ať už mým nebo jiným mama blogerky, jste mohli vlastně zaregistrovat to, že nám zase odstartovala Mama Blog Roku. Pro ty, co nevíte, co je Mama Blog Roku, tady dole bude odkaz. A je to vlastně soutěž pro nás všechny mama blogerky, ať už co natáčíme na YouTube, děláme blog, Instagram čistě jenom, nebo prostě nějakou sociální síť, tak je to vlastně soutěž pro nás všechny. V finále nám to vlastně nic jako hmotného nepřinese, ani žádné výhody nebo něco takového, ale je to takový to pomyslný poklepání po rameni, bych to tak asi řekla, za to, co děláme pro vás, že s váma sdílíme naše radosti i strasti, a naše problémy, že nejsme nějaký super mámy nebo něco takového, nebo aspoň já to tak netvrdím. Vidíte moje děti růst, vidíte, jak s váma rostu já, pomyslně, nemyslím jako fyzicky, jo, ale pomyslně, jak rostu já. A pro mě ta soutěž jako nikdy nebyla důležitá, loni jsem se na to docela hodně vykašlala, ale to jsem si řekla, že do toho půjdu, i když je to předem prohraný boj. Takže budu moc ráda, když kliknete tady na ten odkaz dole, si jdete až dolů na tu stránku a tam je vlastně hlasovací formulář, kde můžete hlasovat pro svou oblíbenou blogerku. A budu moc ráda, když aspoň jeden hlas, protože máte vlastně 3 hlasy na ten celý měsíc, na to celý září, co se bude hlasovat, a může se hlasovat vlastně jednou denně. Takže budu ráda, když mi alespoň jeden hlas, nejlíp všechny 3, věnujete a tímhle tím způsobem vlastně podpoříte malým krůčkem ten můj sen, který tady vlastně sdílím 3x týdně, několikrát denně na Instagramu a na Facebooku. Co mi sem lezeš? Ahoj. Ahoj. Natáče prosíka. Prosíka? Prosíka. Co to je prosík? Na to mám blok, ne? Kam jdeš? Lásko. Na chodbu. Tak to bylo to, co já jsem vám chtěla říct. Omlouvám se tady za ten vlas, který mi tady celou dobu trčel, jsem si toho nevšimla. No nic, tak já půjdu teď uklízet, protože jsem tady měla psy a je tady takový bordel, jestli to nedokážete představit. No, ten člověk, který má psy, tak si to dokáže představit. A ještě mám fotky, ty vám ukážu. Pracuješ? Musím, pracuju. Chci koupit ten vypínač, ne? Koupíme jeden. Přepínač. Přepínač. Ne, vypínač, přepínač. To je jako s tím míchačem. To není míchač, to je domíchávač. Spáně. O, ty pavouci tam, tomu jsem vysál. Jede beton! Jo, vej, tam musím vysát. Já vám nemusím zítra motoru zabrat a vymyslej si, kam to dáš. Co? Tohle co? Proč? To musím oddělat. Jak to zatím budeš malovat? No tak to dáme třeba sem, ne? A pak to tam zase přiděláš. Jak to zatím budu? No tak jako s tím se asi počítá, když to budu malovat, že to odděláš, ne? No, nevím, si s tím počítáš. Počítáš s tím? No, tak jako jasně, že jo. Tak je to dobrý. No, tak vidíš. Hele, moc to nenatáčaj, aby ještě nějaký technik neřekl, že to dělám na hovno. Vždyť jsem taky nasel. Jsem musela rozsvítit, protože venku prší a to je hrozná tma. A není nic vidět. Proto jsem tak žlutá, jo. Pardon. No nic, já jdu teď otevřít fotky, protože já nevím jak vy, ale já jsem tady na to docela lempl. A nevyvolávala jsem fotky, ne, vůbec. A teď mi to docela líto. Takže jsem si řekla, ne, prostě vyvolám si od Viktorčinýho narození, prostě nemám žádnou vyvolenou fotku, kromě ze školky nebo nějaký focení, co jsme měli. No, takže jsem si rozchodila starý počítač, což byla zkouška mojí trpělivosti, protože byl absolutně zasekaný, ještě má rozbitý displej a všechno. Nakonec jsem to všechno přetáhla, vybrala jsem a přišlo mi asi 700 fotek. Takže to musím rozstřídit a to do těch albumů. A tady mám ten balík. Tak jdem na to. Tak. To je faktura.
A tady mám několik... Jako tři... Jo, tři narvaný obálky na každém sloupečku prostě fotek. Ne, tři, počkej, hele, jeden, dva, tři, čtyři dokonce. Tak jsem se spletla. No. Schválně. Prosím vás, to není reklama, jo? Není to, měli zrovna fakci, jako. Vikinka. Akorát nechápu, proč má ten rámeček teda. Bylo asi focení telefonem, že jo? Už je mi to jasný. Tady třeba. Prdelka. To není ani možný, že byla takhle malá. Váhočkej, tady třeba. Kamča. Tady už jsou ty fotky normálně. Fešák. Akorát, proč mají tyhle ty jako jiný rozměr a jsou... Nechápu. Dobrý. Tady je džerba. Tady třeba ještě jednou otevřen. No, tak já mám dneska co dělat, protože budu třídit. Budu třídit fotky. Když jsem byla ve špindlu s bráchou, jste mohli vidět to video, jsem si taky vyvolala. Mám dneska co dělat u televize, jako třídit a nandávat to do albumu. S tatínkem, to je sfocení vlastně z loňského roku. Co jsme byli. Ježišmarja. Hele, tady Vikinka, jo, ještě. Když byla miminko. Táto tam řve na psy. Harčí. Ještě v bytě. Tady Vikinka s tátou. Ona byla taková tlustoučka. A nic. To by bylo asi všechno zatím. Když jsem to vlastně vyvolávala, tak jsem si říkala, že by bylo fajn třeba udělat jakoby reakci na staré fotky. Ale úplně jako nevím, takže kdyby vás to zajímalo, tak mi to schválně dolů napište. Děkuju. Tak, mám to nějakým způsobem jakože už rozstříděný. Jo, tyhle ty dvě obrovitánské hromady jsou jenom víta, jo. Takže masakr. Tady máme džerbu, tady co jsme byli tak na výletech. Tady mám těhotenský fotky s Vítou, tady mám Kiri, tady Arčího, tady mám podzimní focení, tady ještě když jsme byli jenom sami dva, tak taková hromádka malá. A tady už je jakoby slém, ale nemám jakoby vyvolaný fotky, když jsem byla těhotná, nebo když se narodila, nebo tak, takže to musím ještě dohnat. Tady jsme byli na Dolní Moravě, v Praze s babičkou, no tak nějak no. Tak to musím všechno nacpat do těch albumů tady. Mám co dělat. Tak dámy a pánové, už mám hotový jedno teda. A už mě to docela celkem jako nebaví. A je tady toho teda ještě jako požehnaně. Tady mám prostě těhotenský fotky. Viktorku, když se narodila. A potom vlastně, když jsme si ji přinesli domů. Když byla miminko. Můj bože. No, ještě mi tři zbývají tady. Mám ještě tři. A vůbec se mi do toho nechce teda. Vůbec ne. Co to máš hotový? Máš hladíka? No, už je 11:45 a já mám hlad. Člověka tady nechá vyhladovat. Tak jako vezmeme ve dne a že mi to bylo hotové. Tak mám jedno album hotový. Jo? Jo. A už mě to nebaví, ještě tři zbývají. Tak my jsme se naobědvali. Přesně. Koukej.
Víš, jak často já tebe musím vypípávat a vystřihávat? Vystřihávat možná, ale vypípávat ne. Dobře, tak nevypípávat. Jednodušší by bylo vypípnout to. To bys jenom viděla, jak my se doma bavíme. No to já bych nic jiného nedělala. No, takže jsme se najedli, teďka skočím ještě do Bomaxu, protože se chci podívat na barvu. Našedou právě do té chodby. Mně by se nejradši líbila taková ta omyvatelná, protože tam prostě bude furt bordel. A ještě nějakou sádru a ten přepínač. Přepínač. Tak nevím, kde si vaši muži vybírají módu, ale můj Bomax. To je pracovní. Dělám srandu, ale je hezká. Což je hezká, ale tam je výjako. Ale je hezká, prosím tě. Maj M-ko. Jsem trošku pohodl, ty 4 kg, máma. Co myslíš, mám si jí vzít? Jo. Jde dobrá do práce. Jo. Je až škoda do práce. Bych řekla. Úplně to sama, jako jsem měl ty bílý, ty faušové. Jo. Tak si vem? Tak, tady jsme dlouho nebyli. Bavlnuská hry. Sněhově bílá. Bavlna z Káhyry. To není šedivý, ale sivá. Nějaký bílej. Všude jsou hranatý, tak třeba takový nějaký. Nebo takovej. To není zrovna. Tady ty jsou všude. Tak jo. Jinak mám tady antracit, že si rozmíchám s bílou barvou a vymaluju tím chodbu. Musíš slezet, když tě boltnu. Máme na to třina. Jo. No to je teda zábava. To jo. Spadne na hlavu něco, to bude. Já bych tě ať uvala. Ježiši. Tak kde máš kabelku? Kde máš ruksák? Nebo baťužek? Nebo... Tam jo. Ukáž, vem si ho. Podívej se na toho foťáku. Je, krtečko by si dal pusinku. Ten tě má rád. Ty budeš s ním spinkat s krtečkem. Budeš s ním spinkat. Ten tě má rád. Nebudeš? Tak s kým budeš spinkat?